Čau, dneska jsem se pro vás připravil, jak vyhrát každý knife fight. Na začátek zmíním nejrychlejší knifeovací způsob a to je dvakrát lehký a pak těžký, ale toto platí do armorovaného enemy. Důležité je zmínit, že nesmíte seknout před tím do vzduchu, protože pak by vám to nedalo dostatečný dymič na zabití. Pokud však enemy armor nemá, tak vám stačí dát lehký těžký. Další věcí, co je důležité dodržovat je neváhat. Znamená to, že pokud jdete do vyrovnaného knife fightu, tak si musíte jasně stanovit, že teď jdete do něj nebo od něj. Žádné mezi. Pokud vám toto video přijde jako užitečné, nezapomeňte dát odběr, ať nemějte další videa tohoto typu. Dále tady máme držení si low groundu. Ti, co jsou níž, mají jak v CSGO, tak v CS2 výhodu. Je to velmi jednoduše vidět, když si postavíme takto dva boty. Ten nižší má mnohem menší vzdálenost k tělu k tomu vyššímu. Takže se vždycky snažte ten low ground udržet. A nakonec udržování si rychlosti. To znamená, že nikdy nechcete, abyste zmáčkli opačnou klávesu, než kam se pohybujete. Dost lidí to dělá, ale za mě se tak dávají do značné nevýhody. Toto souvisí i s prvním typem, který pro vás mám. Tak pojďme rovnou na ty typy. Jakožto první, pokud máte méně životů, snažte se dělat kruhové pohyby a když oponent mne hit, tak jděte pro těžký a hned zpátky. Druhý tip, pokud někdo je nad vámi, tak máte velkou šanci mu dát backstep. Dobrý příklad je třeba na Miráži na B-sajtu. Třetí tip, pokud po vás jde více lidí, tak se je snažte rozdělit. Proto je dobré trénovat movement. A čtvrtý tip: pokud hrajete 5v5 Knife Round a jste v prostoru, kde se nedokážete postavit do řady, udělejte takovou mističku a budete mít větší šanci na úspěch. Tak jo, toto je ode mě pro dnešek všechno. Mám pro vás připravenou vánoční giveaway, která bude začínat v prosinci, tak ať vám hlavně neuteče. Já vám děkuji za slednutí a uvidíme se zase příště. Zatím, ahoj!